Ty vole, brácho, asi nemůžu zbavit vůbec těch jízíček, ej. Tvůj problém, tak se je nech, ne? Tak asi jo, no. Nám pidi. Mami, já jsem ode dneška. Haj, beast, hej. Ty parchane, ty jsi mu ukradli tričko. Tady máš to tričko. Kámo, neříkal jsi, že to je Elko? Kámo, to nevadí, že to je dětský, ty máš Elko, to fitneš, kámo, koní se. Když takhle budeš mít jako crop top, kámo, to jede, kámo. Kámo, tak bereš ty boty, stav DS. Tati, proč máš moje boty? Hezký boty, já půjčit, jo? Oh, špinavý. What? Co? Kámo, tak 9 z 10, jo? Čau, to seš ty? Zdar, máš to tričko? Na, tady máš, poprosím litr. Jak jako litr, až je buď rád, že tě nechám jít, vole. Ale šašku, mě tak nelejbeš. Já si myslím, že jo, brácho. To je to trička si nech a já si jdu. Jo, hned ti pošlu ty boty, jo? Tak jdi za díl. Ty fili jsou pro mě, lásko. Ty jsi nezapomněl, že mám dneska narozeniny. Děkuji. Jo, lásko, ty jsou pro tebe. Kamo, sorry, ruším díl, kámo. Kámo, já jsem už úplně na mizině. Tak buď resellerem, to budou prachy. Kámo, asi jo, no. Dobrý den, nebylo by nějaký pečivo za tyhle bulety? 20 rohlíků max. A za tyhle ubečka nebo by nějaký salám? On mi dal starý. Kámo, co ty tady? Pojď těm pět na další rachety. Kámo, já už nemám prachy. Všechno jsem utratil za nějaký šity, co se nedá ani prodat. Musel jsem je vyměnit za rohlíky. Však máme ještě YouTube kanál. Prodáme. A jo, máme ještě náš kanál. Jo, prodáme, kámo.